Městská část Praha 2 si plně uvědomuje, že neziskové organizace potřebují podporu. Pořádá proto jarmark neziskovek. Ten se koná na náměstí Míru a samozřejmě se týká organizací, které buď na Praze 2 sídlí, nebo na její území jejich činnost zasahuje. Jsou to chráněné dílny, občanská sdružení, která podporují různé znevýhodněné skupiny obyvatel. Budou se tady prodávat různé výrobky z chráněných dílen, budou tady připravené různé hry pro děti, výtvarné dílny, občerstvení. Náměstí Míru zaplnili stánky více než 20 organizací, které se na území městské části věnují práci s handicapovanými občany, organizují aktivity pro děti a mládež nebo pro seniory, nebo pomáhají lidem, kteří se z různých důvodů ocitli v tíživé životní situaci. Praha 2 dlouhodobě podporuje neziskové organizace a na začátku tohoto volebního období jsme se rozhodli, že je musíme ještě víc zviditelnit a víc přiblížit občanům Prahy 2, tak aby poznali, co všechno se pro různé skupiny obyvatel tady na Praze 2 dělá, ať už jsou to děti, seniori, zdravotně postižení, sociálně znevýhodnění. Těch organizací je tady hodně a my jim chceme dát prostor, aby se mohli představit. Akord je denní stacionář, je tady na Praze 2 a slouží pro denní pobyt klienty s handicapem, jednak tedy kombinovaná postižení, ale jako i samostatně tělesná postižení anebo mentální postižení. Dílny tvořivosti pomáhají lidem po poranění a poškození mozku v tom, aby se mohli vrátit zase zpátky do běžného života. Jsou to třeba lidi po autonehodách, po úrazech jako skoky do vody, lidi, kteří třeba prožili nějaký těžký trauma jako dušení, tonutí. A teď se vrací domů a nevědí vlastně co a jak. Často se nemůžou vrátit do toho původního zaměstnání, kde pracovali, potřebují nějakou pomoc, osobní asistenci a to všechno my se jim snažíme nějak zajistit. My tady představujeme naše sdružení, které integruje lidi se zdravotním postižením, jak s mentálně postižením, se zdravotním postižením, tak i s tělesným postižením. Máme několik integračních programů, kde si lidi můžou, pokud mají zájem o naše služby, tak jim řekneme víc. A zároveň tady prodáváme nějaké malé výrobky z naší kavárny Vesmírny. Provozujeme chráněnou dílnu, kde pracují lidé s handicapem, tak ten smysl té dílny je i nejenom jako umožnit lidem zapojit se do pracovního procesu, ale dělat i takové aktivity, aby se mohli jakoby propojit i s tím veřejným životem. EDA prezentuje svoji službu rané péče, kterou většina lidí, která nepřichází s dětma s handicapem do kontaktu, vůbec nezná, což je velká škoda. A tak se snažíme mezi lidma rozšířit, co to je, co nabízí, jak pomáhá dětem s postižením a jejich rodinám v Praze a v jiných regionech České republiky.